Dámy a pánové, naším dalším hostem je Iva Pekárková. Paní Iva Pekárková už byla jednou mým hostem, je vlastně spisovatelka s pozoruhodným způsobem života, protože my, když jsme spolu posledně mluvili, jak jste žila 10 let v New Yorku, no, nebo tak nějak, nebo to bylo po tom období, kde jste pracovala jako taxikářka, pak jste byla nějaký čas v Česku, vyšla vám pár knih a teď jste už kolik let v Londýně? 8. Už jsem 8 let v Londýně. A prosím vás, já třeba pamatuju ta knížka o tom taxikaření z toho New Yorku. Už to samo o sobě představa, že tam taxikaříte, mě vždycky trošku vzrušovala, protože jsem si říkal, že to může být nebezpečný a tak dále. No tak ono mohlo, no. Mohlo. Ono se vám trošku zlepšilo od té doby, ne? Já myslím, že právě v době, kdy já jsem tam taxikařila, to bylo takový jako úplně nejhorší. A no, protože ale se to zlepšilo, jak vás to šlo nudit a šla jste sem? No tak nějak. Ale tady jako netaxikaříte. Taxikařila jsem tu. Ale taxikařila byla jsem tady skoro 3 roky taxikářka, prosím pěkně. Ale bohužel jenom taková ta obyčejná minicab. A ne takový ten klasický černý taxík, na který se studuje 4 roky nebo jak dlouho. No to vy, no. Že se z toho dělají zkoušky velmi přísný, velmi že velmi přísné. Musíte znát ulice nebo co? 17 000 ulic. 17 000 ulic? 6 mil od Charing Cross, prostě každou myší díru. Tak na to nemám zatím, no. Na to bych neměl, to je jedno z nejtěžších vzdělání, který se tady vůbec musí. Já si taky myslím, že nejvzdělanější prostě musí být v Londýně taxikáři. Pokud nějak se jim to nepovede trošku jako vožit. A vy jste tady 3 roky taxikařila a pak jste začala tlumočit, nebo? Tak nějak, já jsem teda tlumočila od samého začátku, když byla práce a když zrovna jako nebyly taxíky, nebo když se mi nechtělo do taxíku. Ale to tlumočení, to je naprosto příležitostný prostě tak, jo, že když teda zrovna člověka zavolají, tak prostě jde a tlumočí. No a řekněte mi, co vás vede k tomu, že doma nevydržíte. Teda museli, měli bychom správně říct, že vy jste odešla už v 83 nebo když, jo? 5, no. 85. A no takhle, no vydržím. No, tentokrát jsem jako vlastně už začátkem nového tisíciletí, už tak jako zralá dáma, jsem tak nějak jako měla chuť i třeba zůstat jako v těch Čechách, jenomže tamhle ten pán v tom publiku. Ano, to je Kenny, si vzpomněl, takovej ten, co je tam hodně vidět. Tam, to Kenny, hello. Tak ten vlastně, ten si vzpomněl a přišel s tím, čemu já říkám africká logika. A pravil podle své africké logiky, že chci žít v Londýně. A já mu říkám, já nevím, co to je africká logika. No to já vám vysvětlím. Aha, díky. Africká logika je všechno, co Kenny řekne a mně se to nelíbí. Mm-hmm. Tak to je africká logika. Kdyby nebyl Afričan, tak já řeknu, že je to mužská logika třeba, že? Jo. Jo, protože nebo Vencova logika, ale prostě takhle to je prostě celoafrická logika. Africká logika spočívala v tom, že Kenny prostě přišel a říkal, Ivo, já vím, že chceš žít v Londýně. A já říkám, miláčku, jak jsi přišel na to, že chceš žít v Londýně? A on říkal, no vždyť jsi mi přece říkala, že do Hamburku nechceš. Takže já mám pocit, že já bych jako jednou hrozně ráda teda žila nějaký prostě rok třeba dva nebo tak v Austrálii, protože tak nějaký to hrozně láká. Vím, že prostě starý zápecník, miláček, asi nebude tak snadný ho tam vytáhnout. Tak chci použít na něj teda jako českou ženskou logiku. Děkuju. A říct, miláčku, já vím, že chceš žít v Austrálii. Říká, proč si myslíš, Ivo, že bych chtěl žít v Austrálii? A já řeknu, vždyť jsi mi říkal, miláčku, že na Nový Zéland nechceš. Chceš, jo. To takže doufejme, že tímto způsobem ho tam teda dostanu. Bohužel moc jako na cestování není. Chtěla jsem napsat podle mě knížku s naprosto úžasným názvem. S Afričanem na Sibiř. Leč Afričana prostě se nedostává, Afričan na Sibiř nepojede, takže prostě knížka zůstane vždycky jenom v názvu a v takový jako touze. No ale v tom, co teď píšete, tak ten život s Kennym nějak zaznamenáváte, ne? No já ho tak trošku zaznamenávám, hnusně ho zneužívám prostě různě pro své blogy, protože ono vlastně, že jako zkoumat život jako někým, kdo není z úplně stejné rasy a stejného národa, jako vůbec není špatný. No to věřím. Takže vlastně jako já jsem se dozvěděla spoustu věcí o své rodině, že ho třeba nejlíp si rozuměl s mým hluchým strejdou, protože Kenny mluvil Kenny mluvil špatně česky. Na druhou stranu, vy jste přišla z New Yorku do Londýna.
No já jsem přišla z New Yorku do Prahy a potom po aklimatizaci Evropou vlastně do toho Londýna. A v Praze vás to nebavilo? Ale bavilo, no jenom, že prostě potom se na scéně ukázal tady Miláček a rozhodl se, že pojedeme do Londýna. V Praze, my jsme se poznali v Praze, no. A jak? No tak, že jsem šla po ulici a prostě ozvalo se za mnou ahoj, takovým srandovním přízvukem. A já jsem se otočila a tam stál on. A on tam dost vyváděl, teda koukáme. Se, no evidentně, no, balil ženský na ulici, to si budem povídat, že jo. No tak je vidět, že se mu to vyplatilo. No, a, no ale až jako na moc tý pokus, že jo, prostě. Kolik jich zbalil předtím a nevyplatilo se to, viď, miláčku, no. Ale... Vy máte taky krásný vztah, dneska máme štěstí na ty vztahy. Ale zkrátka a dobře, prostě takhle, no já bych vlastně s ním pozval mě na kafe. A já jsem ani vlastně moc nějak nechtěla nějak na kafe, ale že byl černej, tak jsem s ním šla, aby... Jako... Aby neřekli, že... Aby neřekli, že jako aby on si nemohl myslet, že prostě jsou tady všichni rasisti a tohle, takže byl černý, tak jsem s ním šla. Bylo to, ukázalo se, že teda jako byl dlouho vlastně... Vlastně on třeba předtím chodil dlouho s jednou dívkou a neměli vlastně společný jazyk. Mm-hmm. Takže Kenny byl jakoby strašně šťastný, že jsme si mohli bavit anglicky, protože já jsem se po chvíli aklimatizace vlastně na tu jeho angličtinu zvykla, on má takovou hezkou africkou. No a vlastně z kafe bylo, z jednoho kafe ve 4 odpoledne byl celonoční tah, no a ve 4 hodiny ráno druhý den bylo naprosto jasné prostě s kým, kdo chceme strávit zbytek života. A to teda dneska je tady. Jsem musel jet až do Londýna, abych našel takhle šťastný dvojice. No je to trapné, ale prostě opravdu jsme spolu evidentně šťastní. Jsi se mnou šťastný, miláčku? Jo, ale já se bojím, že kdybyste se mě také zeptala, že bych taky řekl, že ano. No koukám, že se trošku bojí, teda červená jo, se, ale... Jo, máte takový malinko imperativ v tom dotazu. Jsi se mnou šťastný, miláčku? No, ale někde jsem čet váš výrok, konkrétní, myslím. Že vy říkáte, že Londýn je ideální pro ženy na 40. To jsem řekla. Hmm. Já? Mně to tak se utkvělo v hlavě, protože no, jednak by mě zajímalo, to... který město je dobrý pro neřekla... chlapy na 40. Všechny. Neřekla to náhodou mé hrdinka? Je to možné. Já jsem možná někde si jako půjčila, protože já jsem tady vlastně právě o tom, o těch ženských na 40... Je ta knížka. Jsem napsala, v Londýně jsem napsala tady knížku Levhartice a tam právě se někde píše o tom, což věřím, že je pravda, teda aspoň je to zkušenost moje a myslím, že řady mých známých, že prostě ženský kolem té 40 jakoby prostě 10 let ubylo v tom Londýně. Jo. Takže zatímco v Praze prostě po ní opravdu pes neštěkne, tak v tom Londýně se prostě chlapi otáčej, balej, prosím vás, a kde přesně jste jako přistála, nebo... No, tak hlavně bylo v tom taxíku, jo. V taxíku. A pravda teda, že to už mě bylo těch 45 nebo kolik, a že tak nedělám si iluze, že bych byla nějak buchví a krásná, ale v pátek a v sobotu v noci to vždycky prostě... Chlapi... Ale prostě to chlapi, kteří si mě chtěli brát za manželku, výrazně zdržovali v práci. Čili to prostě bylo jako docela... Ne, že by mě dal 10 liber z propitného nebo tak, ale on sedí před tím barákem, odmítá vystoupit a říká, že jsem tak strašně krásná a že když si ho vezmu za manžela, prostě už to jede, jo. Opravdu? To takhle jsou urputní? Byli strašně urputní, teda samozřejmě museli být ožralí, že jo, řádně. Jo. Ale jako bylo to jako opravdu, nebylo to úplně... Takže to byl úplně jiný drive než v Praze teda. A to asi, no, tak já jsem taxíkem v Praze řídila, ten jsem řídila jenom jednou a to vlastně nebyl můj, ale to v tom jsem měla psát nějaký článek a nebylo to ono, no. Nebylo jako... to ono. A řekněte mi, a váš takový pocit rozdílu mezi New Yorkem a Londýnem? Je no to já, nějaký... si myslím, že jsem měla daleko víc jakoby iluzí o Angličanek, že už teda jako od Agnes Christie a tyhle ty všechny věci. No. Takže tak nějak jsem si myslela prostě, jak jsou všichni strašně úžasní a jak znají zeměpis a takový, protože měli impérium a podobně. No a ono jako potom třeba v tom taxíku, že jo, tak nejenom teda, že si všichni mysleli, že jsem Polka, ale jako potom, jako když teda člověk říkal, že vlastně není
A tak jim říká, že teda z Československa, jako teda, že z Čech, a oni říkali jako, říkali Jugoslovákia a Čechoslávia, a pak se to pletli s Čečenskem a prostě, a to se říká do prčic, jako když tohle udělal Američan, tak všichni řekneme, že jsou blbí. Ale když to jako udělá Angličan, tak řekneme co, že jo? No ale pak, když řeknete pak nějakému Čechovi nebo Slovákovi, aby vám jmenoval 52 amerických států, tak jaký si 52? Umět, nebo 50 amerických států, jaký nebude umět, že? 50. A některý jsou větší než Evropa. A to je pravda. Tak. To je taková, a taky je to naše zásluha, že o nás nikdo nic neví, vždycky říkám já. No. Jde o to dohnat trošku, ne? No jasně, to ještě by to. Ale ještě mi řekněte, prosím vás, jak dlouho jezdíte tak jedoníky? Vy jste tam teď dlouho nebyla. No jsme tam právě dlouho nebyli a oni bohužel teďko tam na severu řádí vlastně to Boko Haram, že jo, jak jistě víte. A jako to začít, nevím, já to zas tak nesleduju. Na jihu se naučili unášet vlastně lidi z ropných plošin a potom jo, to jako bylo, rozšířili vlastně ještě operace. Není to úplně bezpečný, protože jako je úplně jedno, jak jsem chudá. Ale prostě jsem tam automaticky jako běložka za bohatou, takže kdyby mě třeba unesli a chtěli za mě, já nevím, 200 liber výkupnýho, no tak co si Kenny počne, že jo? Kde vezme těch 200 liber? No. Zaprvé by se vidělo, jak o to Kenny bude. Miláčku, sehnal by se na mě... Možná leasing, would you, ne? Would you get 200 pounds to pay me, you know, pay me off in ransom? Víte, že vám to tady před lidma slíbí. Jo, tak prej jo. No přece tady před lidma neřekne. To by mu maminka nedovolila mě nechat rozsekat někde mačetou. Já vím, a zazdat všechny rodinný prachy za někoho taky může být jako někdy, že jo? Že jo, no. 200 liber by bylo hodně, ne? To by bylo hodně, no. Ježišmarja, chudák, to si, Ježišmarja, to bude, to si dám, to bude doma mazec teda, až se vrátíme, no, jo. Vy máte doma mazec? Budu mít doma mazec, už jo. To vidím, no. Jak to probíhá, prosím vás, jenom tak v náznacích? Ne, to jste říkal, že jste něžná duše, to nemůžu říct. No tak já se na malinkou chvíli dokážu, jak si odhodlat. Se dokážu odhodlat, jo. Ne, tak jako Keníček, jako on je strašně hodnej, ale když se rozčilí, tak to teda je rozčilené, jo. To teda lítaly blesky. No, blesky. Jako... A hromy. Věci, jo. Ne, slova, jenom slova. Jenom slova. No, to je dobrý ještě, ne. No, ale kdybys to... No, on to bohužel nedovede nahrát, ale jinak by ho sem teda pozvala, aby se na vás podíval. Aby se na mě podíval? Aby se na vás zle podíval. Kene... Pojďte to zkusit. Jo, už ten úsměv ho přechází, malý. To jste se ale vy rozářila zase, že? No mám na blízku tady Miláčka, tak uvidíme, tak... Jo. Keníčku, podívej se. Dobrý večer. Bohužel není herec, jo? Není herec, takže on to neumí. Zkuste ho něčím rozčilit. To bych nedělal. Tak to uděláme jinak. Patriku, zkuste Kena nějak rozčílit. Skoro, no. No, já jsem to věděla, že to nevíde, no. Já potřebuji jako tetování, bude bílý, nebo... Jo. Bílý bavu. Jo. Že potřebujete bílý tetování, aby bylo vidět. Černý, to nejde. Ale on mluví dobře česky, Ken. No, opravdu. Nemluví, no, ale... Černý, prosím, nezlobí se, já jsem jako dlouho na sluníčko. Jo. To jsou Londýňani, tady bylo na sluníčko hodně lidí. No, ale jak dlouho byl Ken v Česku? 8-9 let, viď? Jo. No. 8-9 let? Jo. A vy jste tam takhle chodil za holkama? Chodil. Jo? To je nebezpečné. Je to nebezpečné. On se bojí, no, že bude mazec jako... potom. No. Bez komentář. Jo. Jako kvůli Ivě. Ne, já... Ne. A je na vás Iva hodná? Je hodná. Jsem hodná. Jak se tak vystrašeně zeptal, nebo nejsem? No teď to vypadá jako, že mazec bude v opačném směru. No, vypadá to... Nenechte se tím jako ukolíbat. Ne. No ale proč jste nechtěl zůstat v Česku?
Eva chtěla do Londýna. Je, to je pravda, ale mám, pravda, mám rád Českou republiku. Já chodím tam dva nebo třikrát na rok. Jo, dvakrát, třikrát za rok. Za rok, A když tam přijdete, kam jdete? Prahy. Počkejte, oni vám musí dát mikrofon, protože my jsme nečekali, že nás tady bude tolik. Tu hentku. No, tak, my vám půjčíme tohle. A když přijedete do Prahy, tak jdete kam? Kam jdeš do Prahy? No jdeš za kamarádama. Ale musíte do toho, tak. Musíš nulit do toho. To, je to zapnutý, jde si to pustit. Praze, ne, já chodím do Prahy. Já chodím tam podívat, jako... Má tam kamarády. Tady. No, já vím, ale myslím, jestli tam je máte nějakou restauraci oblíbenou. Ne, já mám tam, já nechodím do klubu. já jsem, jako teď, já jsem... Úplně hodný, jo? Sofí, sofí. Ale musím, jako, musím hodně pozor, protože ona je tady, jo? A vy jste taková rozburácená z toho, že on no. Říká, že tím, že jste tady, že musí být hodnej. Ne, ne, on, opravdu, ona je hodná, ale... Ale jo. Ne, ale ne. Je úplně hodná, ale když jako vy mě zeptá jako něco, já musím povědět jako diplomaticky. Opatrně. Jo, opatrně, jo. Tak když tak si to pak řekneme vzadu spolu. Jo? No, on vám to potom poví, do který chodí klubu. No a teďko, Kenny, mohl byste se na mě zkusit zle podívat teda? Pan Klaus je hodný, jo. Já jsem hodný. Jo, já vím. Ale ona mě říkala, Iva. Kde jsem byl v Praze, já furt koukat na vaše program. No. Vy jížit taxi. Taky jsem jezdil s taxíkem, jo. Jeden den, ty jsi beret vaše syn. Ano, taky jsem bez syna, ale to bylo ano, to už je hodně let. Přejel ti pan Kraus v taxíku nohu, podívej se na ně. Ale Iva říkala, že se umíte zle podívat. Pojď zle podívat. You must be really angry. Oh. Jo, na něj. Ne, já nemůžu, ale vy jste... A na Patrika by to šlo? Na mě. Na Patrika to ne, jsme skoro podobní. To ne. Nejde. Tak ne, no. Tak z takovýhle dobráčka dělat tady jako... Že jo, no. Už vám pomalu rozumím, to je nebe na zemi. Iva Pekárková a Kenny. Kenny, my se omlouváme, ale to jenom proto, že jsme s tím trošku nepočítali. Vejdeme se sem. Vejdeme.